Při příležitosti z tého výročí úmrtí císaře Františka Josefa I. zpřístupní Národní technické muzeum ve dnech 22. až 27. listopadu 2016 interiér jídelního vozu císařského vlaku Františka Josefa I., vyrobeného v roce 1891 v továrně Františka Ringhofera na Smíchově. Jídelní vůz, který je vystaven v dopravní hale Národního technického muzea, je vlastně posledním dochovaným pozůstatkem dvorního vlaku císaře Františka Josefa I., který byl celý na klíč vyroben roku 1891 v Praze, lépe řečeno na pražském předměstí Smíchov, v továrně Františka Ringhofera. Tento vůz byl určen pro cestování tehdejší hlavy státu, jednalo se tedy o vůz nejvyšší kvality, čemuž odpovídá i právě dochovaná výzdoba, kterou zde vidíme. Právě pro tuto svou velmi kvalitní výzdobu byl tento vůz po vzniku Československé republiky v rámci rozdělování majetku vyžádán prezidentem Tomášem Masarykem a i nadále po dobu první republiky a ještě v 50. letech sloužil k reprezentativním účelům prezidentů Československa. V roce 1959 byl vyřazen z provozu a v roce 1965 se stal součástí sbírek Národního technického muzea, kde je k vidění dodnes. Původně zde byl prezentován veřejnosti i interiér, nicméně vůz již v tuto chvíli s ohledem na svou hodnotu v tuto chvíli již není běžně prezentován zevnitř, ale pouze zvenku. Nicméně při příležitosti z tého výročí úmrtí jeho objednavatele na několik dní návštěvníkům tuto možnost zpřístupníme.